Tak myslím, že to utkání jsme začali aktivně, ale myslím, potom tam byly nějaké přerušování, to utkání se rozkouskovalo a trošku jsme vypadli z tempa. Nicméně ta aktivita naše se neprojevila v ničem důležitým, že bychom si vytvořili nějakou šanci vyloženou, spíš to byly nějaký centrovaný balony vlastně ze strany, ale první poločas bych rozdělil na práci v defenzivě, kde si myslím, že jsme pracovali velmi dobře v tom středním bloku, kde jsme tu Plzeň vlastně nenechali rozehrávat, nepouštěli jsme je do kombinace, potažmo jsme pustili akorát do dlouhých míčů, který jsme dobře sbírali. Ale i přesto vlastně zase vlastní chybou, kde jsme ztratili zbytečně balon ve středu pole a myslím si, že potom nedůrazem, hlavně při té gólové šanci vlastně toho Mecoka, tak si myslím, že jsme to mohli i v té 16 zdvojit a nenechat vlastně toho hráče vystřelit. Když tomu přečtu ještě jednu šanci Matěje Vidry, tak v podstatě jinak ten soupeř nic neměl. Nicméně nám, myslím si, že zase když to vemu na tu útočnou fázi, tak tam mě chyběla větší agresivita právě před tou 16, větší tlak do branky a to jsme si řekli i v poločase, že bychom na tom chtěli pracovat a že vlastně nevěšme hlavy, že prohráváme 1-0. Ale že s tím výsledkem určitě chceme něco udělat, dát hlavu nahoru, začít právě zase od toho, co bylo dobrý a to jsem hráčům řekl, že v té obrané fázi opravdu pracovali velmi dobře a teď akorát na to musí přidat vlastně v té útočné, v tom tlaku, v té intenzitě a v tom více tlačit vlastně do toho předbrankového prostoru a do střelby, do centru, což potom vyústilo vlastně v ten pokutový kop a v to vyrovnání. Myslím, že potom to mohlo skončit na obě dvě strany, že i my jsme se tlačili za tím vítězstvím, ale je taky potřeba říct, že tam měl vlastně myslím Šulcík a myslím, že Moskera tam měli nějaké ještě dvě šance, takže my jsme měli šanci Filipem Vechetou, kterou zase tam jsme viděli ten rozdíl vlastně v té kvalitě a v tom vlastně v těchto těch mužstvech, jako je Sparta Slávie, že oni vás vlastně za tohleto potrestají a my bohužel z toho gola nedáme. Takže já jsem rád, že to mužstvo reagovalo na to, že jsme prohrávali 1-0 a že to aspoň dotáhlo vlastně do té remízy. A pro nás je každý bod vlastně v tom odrazu, ať už to je psychika toho mužstva, nebo samozřejmě ty výsledky, tak pro nás je každý bod dobrý. Já jsem tam k absencím, jestli je ještě možný, že Kása naskočí, nebo už jste to jako zavalili? Není. Dneska na tribuně byl dokonce s Ortézou a Káca určitě nenaskočí. Jo. A ty říkal, nevím, už 3 týdny zpátky, že Merchas do skytu má na 2 týdny, ale furt ještě není. Taky není. Michal Trávník má zlomenou ruku, no. Petr Rajberg byl nemocný, takže nám odpadlo jako docela dost hráčů. Reggie vlastně není, že jo, takže tam nevíme pořádně diagnozu, bolí ho chodidlo, ale nevíme na jak dlouho to je, že u něj to je zase specifický takový, že vždycky má nějaký zranění, které vypadá, že bude jako v pohodě, ale pak to je vlastně dlouhodobější záležitost, takže myslím si, že když to vezmeme, kdo nám chybí, tak i právě proto si cením toho, že vlastně to mužstvo vydoluje bod vlastně i v takovýhle sestavě. Vnímáš třeba tu Kalcovou situaci, jako že si zasloužil se rozloučit na hřišti, že to je prostě škoda pro něj? Jo, tak já myslím, že on to taky tak cítí, že by se chtěl rozloučit na hřišti, ale prostě tomu zdravý člověk neporučí a já myslím, že on už to přetahoval trošku s tou achilovkou, že si myslím, že měl jít vlastně po té podzimní sezóně a vyřešit si to vlastně rychleji, ale bohužel se to všechno takhle zkomplikovalo a ono v těch 40 letech potom hledat i tu motivaci vlastně zase vrátit se zpátky, tak to je velmi těžký. Káca pro ten fotbal už udělal hodně a myslím, že se bude hodně rozmýšlet, jestli se vůbec jako do toho fotbalu ještě vrátí. Já jsem tam z Plzní, jste neprohrali po čtvrté v sobě, je to třeba pro vás uvozovka jednodušší než proti Spartě Slávy a jak vám třeba dneska nahrála to jejich únava, ta sestava, která proti vám hrála? Tak začnu od konce. Když si vezmeme naší sestavu, kolik hráčů nám chybělo, tak je to tak plus minus stejný. Samozřejmě jsme si vědomi toho, že asi kdyby Plzeň nehrála poháry, přijela v plné sestavě, tak to s ní bude těžší utkání v tomhletom složení. Takže to vůbec nebereme. A jak... Čtyřikrát po sobě jste... Čtyřikrát... Tomu nepřikládám to. Dobře se nám na ně připravuje vlastně a
myslím si, že kluci pro Milana třeba to je vždycky vlastně velmi, velmi důležitý zápas, tohleto, aby jsme neprohráli. A vždycky nám i pomohlo to, že jsme je chytli vlastně doma, myslím, to 4-1 taky bylo po nějakým náročným programu a že tam vlastně od 60. minuty oni potom odešli. Když jsme hráli venku, ano, tady ne, že by to bylo obdobný, ale jak říkám, já tomu nepřikládám žádnou váhu. Snažíme se připravit na každého soupeře a to, že nám to vychází zrovna z Plzní, tak to může být náhoda. Jste šestou, já vím, že to není úplně jako zásadní, ale asi to bude ta meta, ne, kterou byste v tom posledním kole chtěli jako... Není to teď fakt zásadní a vůbec o tom takhle nepřemýšlíme, protože v momentě, kdy my se začneme zabývat takovýma věcma, tak my se teď potřebujeme zabývat hlavně sami sebou, našima výkonama a to, co podáme na hřišti vlastně. A v momentě, kdy se budeme, nám v podstatě, jakoby, jestli budeme sedmí, jestli máme být sedmí, tak budeme sedmí prostě a budeme to hrát ze sedmýho místa. A jestli se máme dostat do poháru, tak se do nich dostaneme, ale není to teď vlastně na programu dne. Jo, takže tohle to ještě si brát k tomu psychickému břemeni, co to mužstvo má, by asi nebylo úplně dobrý. Takže jak jsem říkal, my z těch cílů vlastně, co bylo po tom podzimu, kde se to, myslím si, trošku uměle vyšponovalo a každý si myslel, že vlastně to udržíme, tak je potřeba taky si říct, že se nám zranil ten Káca, vlastně tentokrát se nám hodně ty zranění ne že vyhýbají, ale naopak přibývají, takže v tomhle tom to není jednoduchý a nechytli jsme prostě ten začátek, nechytli jsme tu formu a podle toho to vlastně tak vypadá a podle toho si potom musíme dávat ty cíle. Takže teď je cíl jednoznačný, konsolidovat vlastně to mužstvo, dostat se do dobré organizace vlastně a začít od začátku v těch principech, co jsme tady měli.